Alenko, ty jsi absolvovala, jak vidím, úspěšně facelift. Jak jsi spokojená s výsledkem a jaké to vlastně bylo? Já myslím, že stačí se na mě podívat, takže ani žádné slova už nemusí být vyřčeny, že opravdu ten výsledek je skvělý a perfektní. Takže hlavní to, co jsem vlastně chtěla, ty koutky povislé, už se teda pořád usmívám a hlavně mám oči a vrchní víčka, což je úplně perfektní. Vzhledem tomu, že jsem do toho trošku uvrtala, tak jsem mi koupila obrovskou kytku za to, jaká je hrdinka. A nakonec jsme kytku vlastně dali sestřičkám, protože opravdu jsme se nesetkali s takhle nápomocnými a hlavně empatickými lidmi jako tady na klinice. Já bych teda ještě doplnila, že já jsem byla strašně překvapená tím přístupem všech, jo, prostě takový opravdu nejenom samozřejmě profesionální, ale ten lidský přístup, jo, to Vyvádám bylo jako to bylo mě rozpláčilo. Opravdu musím říct, že opravdu to jako tak to je a chtěla bych ještě teď dodatečně ještě poděkovat znovu panu primáři Molitorovi, sestřičkám, děvčatům na recepci a k tomu ještě ta třešínka na dortu, setkání s váma, co víc jako může člověk psát. Opravdu, jako to je to nejkrásnější jsem byla. To, hlavně, abyste byla spokojená. Opravdu, opravdu a všem můžu vřela jako prostě doporučit kliniku Jas Visage.